Mně stejně jako mnoha dětem se vybaví pohádkový příběh 101 Dalmatínů. Já už se nepamatuju, jestli to bylo tehdy od 100 nebo od 101, ale přesně před 14 lety touhle dobou jsem dostříhával metr před svatbou, posledních asi 7 dní. 101, ta je potřeba i v parlamentu, aby se dalo vládnout. Tak jako fanoušek Depešáků si určitě vybavím 101 jako jejich dokumentární film z jejich amerického turné, který jeli v roce 89 a zároveň k té příležitosti k tomu vydali živý dvojalbum. A může být 100+1, tak jestli jo, tak 100+1 zahraničních zajímavostí, pelíšky a medvěd Kodiak. A jak to mám s číslem 101 já? Na tomto čísle jsme se scházeli celé naše sdružení Cesta pro Drásov. Mám od toho čísla vlastní klíče a 101 dnů zbývá na to, abychom vám představili náš program a naše vize.